Tak co, kluci? Nám chumeli pořádně, co? Jo. Chumeli, Máťo? No. Jak hodně chumeli? Dva. Dva chumeli? Bum. Bum? Na čem pak to jedeš, Máťo? Tak. Máš běžky takovýhle? Ukáž. No teda. Jak to by to do Mirečku? Dobře. Vy pak jste kluci. Kdo pak to tady je, druhej? Kam pak lezeš, Máťo? No, no, no. Pak ti to seš, Máťo. Matěj, to není taťka, to je čert. On nás natáčí do pytlera. Ale prosím tě.